всегда отгреваме ту бравку. А днеска ми достанеме тодле ten malý box. Minule jsme měli... Můžeme změnit, wow. Minule jsme měli... Yes! To dokážeme, dneska budeme mít malý box. A z něho nám nic nepadne, protože šance, jak vám říkal, je 0, 3, 0 a 1. Jako mě nic nepadne. A jestli padne, tak dáš si subscribe a like. Já potřebuji gemy. Potřebuji gemy. Stůj. Zabil jsem ho já. A mám dva gemy. Já se hledám, já potřebuji, ale... Aspoň už mám 4. Ježiši, oni jsou tak tupí. Já potřebuji kolik, počkej, minut, v sekundě bylo kolik. Počkej, 1:60, potřebuji 3 minuty, já potřebuji 3 minuty. Na 160 sekund mít 3 gemy. Počkejte. A proč mi to nejde? Já mám si dislike, já jsem tlej. Za co? Umřu lepší. Ne, umřu. A proč mám? Zabijte mě někdo, zabijte mě. Yes. Stihl jsem to, já přibu co nejvíc. Zabijte, yes. Dali jsme to. Mita, nech mě. Aspoň už mám, hodně gemů. 7? Už zase mám 8. To já dělám speciálně, abych jsem co nejrychleji udělal ten quest. Dám si ještě jeden. Waka, ep. No. Myslím, že já jsem to stihl. Ne. Jenom 1:20. OK, mě to jedno, aspoň dáme si, ještě potřebujeme minutu, 20 sekund, mít 3 gemy, jenom 3 gemy. Tak dáme si to, dáme si, já to říkám tobě. Aspoň to dáváme. Jako já zpívám něco, co nevíte. Tak mi to nejde, oni jsou silný moc. Tak my to dáme, my jsme kluci, jestli nevíte. A kluci jsou nejsilný, ne, proč mi to nejde? Život, proč mi to nejde? OK, dáme si mi to, tak kde je to? Dáme ho, on zase tvůj. Počkej, on má to jen jako to je gadget, nebo co? Proč každý má gase na 7. sílu? Já tomu nerozumím, trošičku nerozumím. Jako vážně, trošičku tomu nerozumím. Jako vážně, yes, jsme borci. Ne, haha. Utíkejte. Nechte mě. Já zabil jsem ho. My jsme zabili. Jdeme čekami.
Dal jsem aspoň. Zabijeme ho, zabijeme ho. Yes. Mám zabitý. Já mám 11 gemů. Nevím proč. A proč mám to hodně? A už mám 12 a teď můžu. Kvůli pokoli. Ale musím užít. Yes. Aby jsem měl co nejrychlej. Našeli! Aspoň budu mít 3 gemy. Já ho zabiju, já teď zabiju vše. Já jsem ve vlaku. Co? Jenom mě chybí. Počkat, mě chybí jenom trošičku. Budu mít malý box. Jeho mě 100% více padne. Já nevěřím na to. Jako vážně, já nevěřím na to, že mě padne. Počkejte, já mám nějaký problém. Oh, bojí ruk a už hrát. Help me, help me. Oh, yes, yes. Dobrý den, zabijeme tě. Tak, kde je můj gem? Já něco doma cítím, něco dobré, co chci sníst. Yes, a utíkáme, máme na to ještě hodně času, já utíkám. Ne, tam ne. Já budu teď začít, dávám si dislike. Je tenhle ten člověk tady stojí. Ok, já se teď taky budu stát. Já si teď spadnu tu jinou. Pořád. Já jsem krabice. Tíhý dehlajk. Dávám si jem. Já jsem nejlepší, mám nejvíc gemů, zachraňte mě, já budu tady mal. Počkejte. Ne, jakoby mě nikdo nevidí, jakoby mě nikdo nevidí. Papám. Dali jsme celých 2 questy a dokážeme už mít 1000. Jo, budeme mít i gemy skoro. Já dokážu tohle udělat ještě, budeme mít ještě jeden quest. To už dělám v příštím dílu. Tak otevíráme, já... Nic se nedopadlo. No jasně, já jsem ani nic nevěděl o tom. Že mi jako něco padne, něco padne. Počkejte, v příštím dílu my uděláme tohle. A budeme mít kolik? Čistá. Budeme mít jenom čistá 600. A pak na zítra už budou nový questy. A dokážeme ještě dostat tohle, který hodně padne 100% jako star point na tohodle člověka, jestli nevíte. Hodle člověka prokletého. Nevím, proč je prokletí, ale všem šel, já jsem agent, like a subscribe, všem čau. Wow.